Radnice v Žamberku spolu s tamními školami a dalšími příspěvkovými či zřizovanými organizacemi se může vrátit k normálnímu provozu. Do konce února totiž všichni fungovali v rozpočtovém provizoriu. V pátek 1. března zastupitelé naštěstí schválili rozpočet na letošní rok. Město Žamberk má schválený rozpočet, který vytváří provozní přebytek ve výši zhruba 15,5 milionu korun. Počítáme s tím, že tento přebytek bude sloužit ke krytí splátek úvěrů a i tak vykazuje provozní přebytek ve výši zhruba 0,5 milionu, který společně s kapitálovými příjmy umožňuje investici v objemu zhruba 15 milionů korun. Zastupitelé schvalovali rozpočet města hned na dvakrát. V polovině února díky opozičním zastupitelům se nepodařilo přijmout program zasedání a veřejné projednávání rozpočtu tak vůbec neproběhlo. Při opětovném projednávání 1. března opoziční zastupitel Tomáš Kalous ustoupil od svých požadavků na změny v kontrolní komisi a tak se projednávaly pouze více či méně věcné připomínky dvou zastupitelů, kteří byli proti předloženému rozpočtu. Já jsem pro rozpočet nehlasoval z důvodu, protože si myslím, že narůstají neúměrně provozní výdaje u rozpočtu. Naopak klesly investice až o 50%, to znamená, že se město nerozvíjí, nestaví se nové věci. Dále si myslím, že město neumí čerpat dotace. Podle mě ten rozpočet má příliš mnoho vaty. Je v některých místech podle mě prostě dávaný příliš mnoho peněz, protože příjmy nám se nezvedají a tak bychom vlastně neměli tak moc rozdávat. A druhá záležitost je to, podle mě, by veškeré příspěvkové organizace měly jít zpátky pod město, protože by se ušetřilo. Starosta Dittert argumenty těchto zastupitelů nezdílí. Ten rozpočet pro letošní rok je vytvořen tak, že v maximálně o 2-3% v jednotlivých položkách a kapitolách příspěvkových organizací je navyšováno. My jsme rozpouštěli v minulém roce rezervní a investiční fondy do těchto organizací a těmto organizacím, proto tam ta částka, která vychází ze skutečnosti roku 2012, může opticky být menší než v návrhu roku 2013. Vytvořili jsme na základě soutěže o elektrickou energii a dalším krokům výrazné úspory právě na provoze, které jsou převedeny do investiční činnosti. Investice, které byly v minulosti realizovány, byly především realizovány na základě dotací a v současné době dotační tituly jsou dočerpány, to znamená, teď už se čerpe pouze z vlastních prostředků města. Od roku 2014, kdy bude moci město čerpat, bude samozřejmě ta investiční činnost výrazně větší. David Langer, Orlický net.